Vítám vás u druhého dílu Let's Play série na hru Euro Truck Simulator 2. A v minulém díle jsme teda jeli z města Praha do Linz, do Rakouska. A vyneslo nám to asi 95 tisíc. Tak teda pojedeme na další zakázku, ale podíváme se tady zakoupit tahač si dáme. A navštívíme teda prodejce. Ano, bude jedno, kam teda pojedeme teďkonc. Tak, a tady máme teda některé, nebo všechny táče od značky Iveco. Podíváme se na ceny, no teda 2 miliony 345 tisíc. Podíváme se teda na ty informace, výkon motoru. 450 koní, takže nejsilnější je teda tohle. Že taky stojí skoro 4,5 milionů, což máme jenom 154 tisíc zatím. Tak uvidíme, no. Dejme tomu, že si potřebuji ušetřit aspoň ty 2 miliony na koupi nějakého táče. Takže zatím teda musíme vydělávat. Dáme se na nabídku zakázky, dáme si rychlou a mrkneme se na to. Tak. Je nám to nabízejí, já to mám teda seřazené podle ceny. Od nejvyšší po nejnižší a tady se je teďkonc od nejnižší po nejvyšší cenu. Tady máme i ze cena za vzdálenost a tohle. Dáme si teda cenu, nejvíce nám nabízí za převoz ventilační šachty z Linz do Prahy, takže pojedeme vlastně zpátky, jako jsme jeli předtím. Tak si tu zakázku teda vememe a jdeme na to. Pojďme se na tu ventilační šachtu teda. Vydáte ona. Pěkná, pěkná. Tak. Nastartujeme. Zapneme světla a vyrazíme. Tak, fajn. Nezapomněli jsme na nic, že ne? Ne. Jo, teď máme jiný tahač, teda než jsme měli minule. Teď máme Mercedes teďkonc. Takže to je zase dobrý u tady těch zakázek, že to tak nějak si zařídíte s více druhy táčů, jelikož když si jeden koupíme, tak s ním potom už musíme jezdit. S tím samým a zatočíme teda doleva. Koukám, že je trošku tady doprava, ale jako doprava, ne doprava jako doprava, ale doprava jako doprava. Tak jo. Tak co? Ne? Tak ne. Ještě počkáme teda. Tak máme škodovku, nám jde kolem. Ach jo. No. Tak se tam asi budeme muset... Jo dobrý, teď už bychom mohli za chvilku... Jo. No výborně, teď jdou teda proti, tak... Mají smůlu prostě. Málo jsme to teda vzali i s tím živým plotem. Tak jo. A jedeme teda doleva. Tak, počkáme, počkáme. Máme před sebou zase 245 km, takže ten díl bude o něco kratší než minulej. Jelikož minulý jsme teda jeli stejnou vzdálenost, ale teda dělali jsme tam i výuku a první díl a tak dále, takže to trvalo trošku déle. Tak. A pojedeme teda 50. Že si dáme zase tempomat a jedeme. Máme tady teda trošku delší ten přívěs. Samozřejmě, takže na to musíme dát bacha, tak my si to hezčí takhle, že vlastně vidíme více věcí i. Tak, ale teda přepneme si zpátky sem, protože tady se to zase líp řídí teda. No vydá zase nový e-mail, tak se mrkneme, co máme za e-mail. Dva dokonce máme. Jo, je tady banka a tam si můžeme vzít půjčku. Jenže, ona ta banka je tady někde. Ne, tady banka. A můžeme si vzít půjčku, ale samozřejmě to musíme splácet a není to jako ve Farming Simulatoru. Že to teda
splácíme tak, že to, no, splácíme, my jsme to tam nespláceli vůbec v tom Farming Simulatoru 2013. Ale tady to je tak, že každý den vám to odečte 72 200 korun, tady 136, 150 a tak dále. A tuhle půjčku si ani nemůžeme vzít, protože nemáme ani na splácení asi, nebo co. No, mohli bychom vzít půjčku, koupit si táč, aby bychom dostávali více peněz ze zakázek. Ale zase by nám mizely ty peníze, dokud jsme nesplatili celou tu sumu, takže asi budeme dělat nějaký zakázky. No, uvidíme, pak si třeba vezmeme půjčku, abychom teda měli samozřejmě něco navíc. A koupíme si teda taháč. Ale až si koupíme taháč, tak tam teda budeme muset zajet s tím taháčem pro ten náklad a převézt ho teda na jiné místo. Tady vlastně nás to šoupne rovnou do toho táče s připojeným nákladem a my už jenom přejedeme na jiné místo. Takže tady je to takový jako jednodušší, nebo rychlejší spíše. Tak, můžeme 80 jet, tak na to šlápneme. A bohužel zase pojedeme teda asi tou trasou přes ty lesy. Tak, tady pojedeme doleva. Pojedeme teda asi přes ty lesy zase až do Prahy. No, teď nevidím sice, nevidím semafor, ale když se rozsvítí zelená, tak to budeme vědět, tak zastav. Wow. Dělá porad. Co to dělá, tyjo? On to nejdřív nějak se nechtělo zastavit a teď se to nechtělo rozjet, ale dobrý, už jedeme. Tak, teď ať to teda dobrý, aby jsme to tam chudáka autobusáka nevzali sebou. Tady zase 70 pro změnu, takže dáme si tempomat a jedeme. Tak, a jsme zase na té naší trase. Jedeme teda zase přes ty lesy a tohle z toho. Ale tak nevadí, aspoň teda se zase pěkně podíváme po přírodě. Myslím, že jízdy na dálnici si ještě ve hře užijeme až. Tak, fajn. Tady šup dolů. Podá to 70, tam je, ještě jsem neviděl teda značku. U nás je to mimo obec teda 90, ale je asi nějaký omezení dodatečný. Tak, fajn. Mimochodem, možná vám minulý díl přišel trošku sekavý. Tak doufám, že tenhle ten už bude lepší. Minulý díl byl teda nahráván na 30 snímcích za vteřinu, ale hrá se to na 60. A tohle to teda jsem nahrávám teda na 60. Ale samozřejmě stabilních 60 ve hře nemám. Mám tak ve městě mám tak přibližně 50 mám a mimo město tak těch 60. Tak 80 tady je, no videa jsem se nevšiml, takže na to trošku šlápneme, a jsme tam ještě dneska. A tady je teda nějaká zatáčka, koukám, takže si trošku přibrzdíme. Tak. Fajn. Jak jsem v minulém díle říkal, tady ty zvuky, jako když něco přepadává nebo co, tak tady je to úplně stejný. Tak to přívěst nebude, to je něco tady v té kabině. Řekl bych, že to prostě je sedačka, jak jako se zatáčí, tak ta odstředivá síla, jak s váma hejbe. Tak jakože s tím naším maníkem, za který ho hrajeme, takže to nějak se přesune na jednu část té sedačky a pak je slyšet ten zvuk. Tak, asi 80. Wow. Když se díval na klávesnici teďka, tak málem se to teda narval tam do toho potu, nebo co to bylo. A jedeme teda kolem polí a luk. Tak. Krás. Ale je to pěkný ta příroda, když se podíváte kolem. Je to pěkný se na to dívat. Krásný. Jinak já mám jenom originální hru na Steamu. On vyšel ještě dodatek.
Oh, tady ještě trošku se radši přibrzdím. Tak, on vyšel dodatek, nebo dva dodatky na, co se týče teda rozšíření teda mapy, tak Going East, jako na východ se jmenuje. Ten dodatek, to DLCčko a pak ještě Skandinávie, kde přibudou tři nové státy, jako Švédsko, Dánsko a Švýcarsko, myslím, nebo nějak tak. A Going East, což tam je vlastně východ Evropy, myslím, přibude. Nějaké nové města a nevím, jestli státy nějaký nový, ale města jo. Ale asi taky státy. Takže tady ty dodatky nemám a teď jdu více jak 80, takže přibrzdíme si trošku. Ty dodatky nemám teda, mám jenom tu originální hru, takže takže ty dodatky kupovat nebudu, já to nemám na to prostě peníze to kupovat. Takže to stojí pár korun, ale bohužel, no na Steamu to je dražší teda, než kdyby se to hledali třeba na Heuréce. Ale zrovna si chci šetřit na něco, takže nebudu kupovat ty dodatky. Takže pokračujeme dále. Máme teda 154 tisíc. My jsme minule dostali 95 tisíc korun z té zakázky. Což mi přijde hrozně moc. To je šílený. To já bych hned šel teda na řidiče nějakého tahače, nějakých kamionů, kdyby se za to dostávalo tolik. Ježiš, tady klikatice koukám, pěkná. Tak, fajn. Tak, když už je to teda lepší, podle té mapy to vypadá, tady to bude nějaká rovinka taková, nějakou dobu. Takže by to mělo být v pohodě. Tak. A tady je 50, takže minule jsem ji teda prošvih. Ups, ne, 50 tady je, ne, 40. A dáme si teda tempomat a jedeme. Tam je teda konec, tak dobrý. Zase to 80 tady máme. Pokročíme dál, ještě 110 km máme před sebou. Což je v pohodě. V budoucnu nás čekají i delší jízdy, takže v budoucnu to asi budu třeba se tam střihat, když se nebude nic dít. Protože když potom budeme jezdit třeba trasy, kde budeme mít třeba 1000 km, tak to už je nějakou dobu to potrvá. Tak, fajn. 80, tady to je jenom asi kolik, že 250 km to bylo nějak, takže tady je to v pohodě a tady je 80, jo, 50, no jo, tady je to trošku takový se klikatice, jsme na hlavní, takže v pohodě, kámo, vydrž tam, tak a tady 50, zase mi jedem všechno, no, tady zase 80, tak a tady máme značku, že nás čekají pěkný klikatice, koukám. No nevadí, tak nějak to přežijem. A jsme tady před kamionem, před kamionistou. Kde tady máme bos? Jo, to tu nějak švihác tak najíždí, nebo to? On to švihnul nějak jako dost mimo silnici. No já to takhle, teda taky občas takhle story si najíždím, ale no to je jedno. Si zatáčel, mi připadalo, že si jí ze silnice. Tak, tady máme zase prudkou doleva, nebo prudší. Ale on je tak 50, proč jde 50, frája? Proč jdeš 50? Je tady 80. No, oni tady jsou přece ty klikatice, ale myslím bys tak těch, jo, už jde rychleji asi. Jo, dobrý. Tak. Už jde rychleji, frája. Super, super. Wow, tady se trošku rozjelo. Tak. Tady to teda taky je trošku dost prudký.
Tak, super. A ještě mám přece už... Oh, ty vole. Aha, zase to vzal trošku blízko. Sorry, kámo, vzal jsem to trošku blízko tebe. Takže ještě máme před sebou 59 km. Benzín máme, máme tady... Kolik teda naftu spíše do tohohle. Máme tady... ještě dost. Celou půlku. A stejná tady ten tahač není náš, takže... Proč bychom tam měli kupovat naftu do toho, když se natankují sami. Tak. Fajn. Ono když se takhle, já normálně řídím auto, ale když se takhle pak řídí ten táč v té hře, tak jak se takhle najíždí, mohu co to vést, jo. On to veze já, do prd. Kurva, sorry kámo, pokud tady 10 tisíc, jo, to jste mi teda pěkně natáhli. Ups, pardon, se díval po táči a, no to je jedno. Tak, promiň, promiň. Ups. Tak, první nehoda je teda za náma, super. A jedeme dále. Tak, ale ono tady není vidět poškození, bohužel, na těch taháčích ve hře. Není tady bohužel vidět, ale tak nevadí. A trošku se nám stmívá zřejmě. Takže byl menší střih a pokračujeme dále. Tak první nehodu máme za sebou, nabourali jsme tamhle do frajera před náma. No tak. Stane se. Ještě se ve hře určitě stane párkrát. Neubrzdili jsme to a jedeme teda doleva. Tak, fajn. Pěkně doleva. Tak. Ježišmarja, tomu to vážně nejede. Tomu to hodně nejede, koukám do kopce 18-15 km. No super, jak jsem zabrzdil, tak jsem se zastavil úplně. Tak. A jedeme teda ještě 24 km, tak tam bychom měli být teda brzo. Relativně, ještě 20 minut to píše. Já vím, že se tady to nedělá, ale já prostě, já už nemůžu. No stejně bychom museli doleva, vlastně. Aha. Tak stejně, super. Jo, 80. To jsme na dálnici, nebo nejsme na dálnici, nebo co? 80 na dálnici, jo. Takže doleva, doprava teda. Tak nechám tu 80, když teda chtějí, abychom měli 80. Máme za svou první nehodu, takže dostali se pokutu 10 000 korun. Tak jsme v Praze, tady 80 podát, ale já radši pojedu pomalej. Takže o těch 10 tisíc dostaneme méně jako odměnu. Tak, ups, potřebujeme doleva, kámo. Máme sedlo auto, tak se nebude zlobit. Tak, potřebujeme doleva. Super, a proti jedu auta, takže... No dobrý, tak... Ne, není jich moc, ještě tam máme autobusák. No, to je ještě druhá nehoda, by mi... scházela a ten teda žluťák, ten to teda se s tím pěkně sere, koukám. Tak jo. Tak, pěkně jsme zatočili. A teď pojedeme do pravýho pruhu, protože tam budeme potom zatáčet do té firmy, kam vezeme tady to. Tu větrací šachtu. Tak a jsme tady. Tady se musíme teď konc otočit, jak vidíte. Takže to otočíme. Tak, fajn. Tak.
Tak jo. Tak a nacouváme si tam pěkně, zaparkujeme. Ups, ten moc. Tak jo. By mohlo být dobrý. Ještě kousíček. Super, paráda, jsme tam. Odpojuji návěs a máme 3 z 5 postup achievementu. Nevím, jestli to vidíte, protože v minulém let's play se mi nenahrál interface Steamu. Tak jestli vlevo dole jste viděli postup achievementu, tak máme kariérista 3 z 5. A co to tady máme? Základní uměna, tak to pokud to tady není. Jo, pokud to platíme ze svého normálně, ale když je poškození návěsu nebo táče, tak jo, to platíme ještě pokutu dále tady, ale tak dobrý, asi se to nějak nepoškodilo moc. Tak. A dostali jsme, level up jsme nedostali, takže tentokrát žádný vylepšování dovedností nebude. No, a jak jsem říkal, rozděluju to po zakázkách, takže máme za sebou druhou zakázku ve hře. A já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, odběr nebo napište koment. A u příštího dílu zase čau.